No, tak tady máte to, že si bere video, pak jste dali náš status 10 lajků, splnili to, tak mi jdem teda žrat tu mouku, no. Tady vidíte takovou kopu, kterou pak sežeru. Po druhé. No tak se nějak rozdělí, no a čest. No dobré, mám tam hodně mouky, jo. Jakože. No nechtěla by. Ty vole. Ale proč to rychle zapíš, Zuzano? Měla se chvilku Nech mi tam něco, taky to budu žrát. Nechlustá, jo, nechlustá, bacha na to, nechlustá. Nechlustej. No a... Polkni to, polkni to, polkni to. Polkni to. No už je. No, tak teďka Jana. A dej mi to pítí tady znovu, na čem? Já to podám. Máš vršek? No, tak. Já to nechci už rád. Dělej. Co jsem jako? Zuzana je sračka, ty se To jí do huby nedám, ty idiote. Po Zuzaně, no nechtěla bych. Držu hubu, ale potom je chci. Markéto, ne! Taky dýmu. Hej, tak znova? Ne, sežrali jsme to. Já už to žrat nebudu. Ona to vychustla. A ty to Dej mi vychustla. to pití, vole. No, dobré. Už vychustla si to, Markéto, to není to. Hej, polka to Tak ne. je to polka, ty idiote. Jo. Ok. No, tak. Jo. Tak. A ještě tady máte Hráli, jo, takže... Jo, hráli. Hráli. Zuzana Vochová, Markéta Kopišová Staňurová a Adi Šupiková. Nejlepší. Tak já shledanou. Jo. Jo. A ukaž mi to. Dej mi to.